No tak já jsem vlastně měl učitele soukromého. Tady u nás ve městě jsem našel, nebyl to tedy rodilý mluvčí, ale domluvili jsme se, že ke mně bude chodit zhruba jednou za týden. Tam nám v celku rychle nastaly problémy v tom, že jednak jsme se složitě domlouvali, kdy kdo z nás dvou má čas. Potom jsem objevil Cyber English, která je vlastně pro mě neuvěřitelně výhodná v tom, že kromě toho, že tam mám toho rodilého mluvčího, kterého jsem vlastně celou dobu chtěl, jednak jsem ušetřil nějaké peníze, domluvili jsme se na 2 hodiny týdně a to pořád platí, no a cítím, že rostu. Good afternoon, everybody. How are you guys doing today? I'm doing well. How about you, Vaslav? How was your day today? Hello, I'm fine, thank you. Had quite busy day. Spent almost all day in office, so I'm glad to be home. Oh yeah, had a busy day at work? That's good. How about you, Maria? How are you doing today? Mě odjakživa fascinoval ten anglosaský svět, ať už to byla Amerika nebo Londýn, kde jsem vlastně byl teďka. Vlastně ten pocit, že člověk může jít třeba na bar a chvilku se tam bavit s číšnicí nebo něco takového, to je prostě asi pro mě ta hlavní motivace. A já jsem velký fanoušek Stinga, vidět. A když jsem tam teďka nedávno stál před tím jeho domem, tak jsem si vlastně říkal, co by se asi stalo, kdyby ten Sting vyšel, třeba mě pozdravil. Cyber English, your language learning solution.